Ahoj, zdravím všechny příznivce elektromobility, aut na baterky, dobíječek, nabíječek, ale hlavně čisté energie. Dneska vás vememe na takovou krásnou projížďku 300 km směr Německo do městečka Donau, což je kousek od Regensburgu, a něco bychom vám chtěli ukázat. Možná si říkáte, proč pojedeme tak daleko, 300 km z Prahy. No, protože podle mých informací už možná tenhle podzim, anebo na jaře 2023, podobné nabíjecí místečko, takový krásný ostrůvek, bude u nás v České republice. Tohleto auto při dnešní cestě oslaví 35 000 najetých kilometrů, takže bych chtěl poděkovat klukům v Nošovicích, ale samozřejmě i dámám, kteří se podíleli na výrobě tohoto elektrického vozu. Moravský dobrý auták na baterky. Dojezd až 480 km. Takže pokud vám někdo tvrdil, že s elektromobilem se nedají jezdit dlouhé vzdálenosti, no tak kecal. Baterka je dobita, vyrážíme. Tak už jsme na dálnici, GPSka trasa nás vede přes Rozvadov. Venku máme krásně, začíná nám jaro, teplota je 16 stupňů Celsia. Když jsme vyjížděli z Prahy, tak jsme měli spotřebu 17 kW na 100 km. Pojďme se ještě podívat na to místečko, kam jedem. Společnost NBV, což by mělo být Energy Baden-Württemberg, Schuligensee, víte, pokud jsem to neřekl správně. Tahle ta německá společnost má samozřejmě po Německu spoustu nabíjecích míst a tam jsou 2, 4, 6, 8, 10 nebo 12 dobíjecích stojanů o výkonu 300 kW. To je neskutečná síla. My máme v Praze jenom jednu nabíječku 300 kW a mám pocit, že je jenom dokonce snad jedna v republice. Tak přátelé, historický okamžik, 34 999 km na ETOF elektromobile, vyrobeno v Nošovicích, Made in Nošovice. Pojď, pojď, pojď. Tři a je to tam! Praskněte šampaňské, přátelé, praskněte šampaňské. To je tak hezké. Tak, šťastně jsme dojeli, 3 hodiny z Prahy, Donau, kousek od Regensburgu, a jsme tady. 8 nádherných stojanů, přátelé, a tohle je sen každého elektromobilisty. 8 stojanů, rychlost nabíjení až 300 kW. U všech stojanů je samozřejmě možnost nabíjet přes kreditní kartu, nebo pokud jste tady v Německu u nějaké společnosti, která poskytuje elektrickou energii, tak máte u nich určitý tarif. Pokud jste třeba zákazníky pražské energetiky, jako moje maličkost, máme tenhle ten čip, pojďme to vyzkoušet. Přiložíme čip, mělo by nás to poznat, OK, dobrý, OK, vememe jedničku, zasuneme, start. Nádhera, ano, zjišťujeme samozřejmě parametry vozu, kolik máme nabito, jak dlouho se to bude ládovat. Můj elektromobil nemůže využít rychlost až 300 kW, jo, já tam mám maximálně 80, ale většina vozů, které se vyrábí už teď, mají rychlost až 220, 250 kW. A tady se vám krásně ukazuje rychlost, ukazuje se vám stav vozidla, jsme na 42%, čas nabíjení a do plného auta do 80% by jsme tady byli 28 minut. Tak, teď už jsme dosáhli horní hranici mého nabíjení 75 kW, takže i když přijedete do Německa nebo do Rakouska a jste zákazníky pražské energetiky a máte čip, platíte si nějaký tarif, můžete nabíjet i v zahraničí. Wow! Tak, my už máme nabito, pojďme si to pěkně vypnout. Přiložíme čip, dáme asi tohleto tlačítko, asi OK. Já moc německy neumím, je tam samozřejmě čeština, ale já jsem to nenašel. Laden, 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 OK. Vidíte tady dokonce i graf, co, kdy, v kolik, a můžeme
vrátit tenhle ten nabíjecí port. Pojďme si něco říct o těchhle stojanech. Co je super, tak tahle společnost NBV vám garantuje, že i kdyby tady teď přijelo všech 8 elektromobilů, vždycky budete mít tu plnou sílu, tu plnou šťávu. To je bomba. No a dále jsem ještě studoval na jejich stránkách, že tenhle ten poskytovatel energie vám garantuje 85% energie, kterou dává do těchto dobíječek čistá obnovitelná energie. To znamená slunce, voda anebo vzduch. To je pecka. 85%. A snad potěším všechny elektromobilisty u nás v České republice. Tak podobné místečko a podobných míst, oáza dobíjení našich elektroaut bude už buď to tento podzim v České republice, anebo na jaře roku 2023. Možná to nebude rovnou 8 stojanů po 300, ale začneme někde na 4, pak 6, pak 8, pak 10 a pak 12. Podobných dobíjecích míst je samozřejmě po Německu a po Rakousku daleko více. Ještě více na západ, na druhé straně Německa, se dokonce nachází podobné místo, které má 14 dobíjecích stojanů s rychlostí 300 kW. To je přece nádhera. Pojďme si zopakovat počty. Kolik nádherných rychlo ultra nabíjecích stojanů tady máme v Donau? Stojan číslo 1, číslo 2, číslo 3. Po čísle 3 musí zákonitě přijít 4. Mají tady stojany i s číslem 5. Mám pocit, že 6 se řekne německy 6. Das ist Stojan 7. Und Stojan 8. Das ist gut. Co už se mi nepodařilo úplně do detailu zjistit a prostudovat, je střecha. Je to opět solární energie, to znamená, že to, co jde ze slunce do těch panelů, se asi s největší pravděpodobností někde ukládá a mám takový pocit, že tady pod náma bude někde i uložiště, velké uložiště baterek a tam se to během celého dne bude ládovat. Dnešní elektromobily umí nabíjet rychlostí třeba 100 km za 5 minut. To znamená, že tady vám potom stačí třeba 10 nebo 15 minut a jedete dál. Já ještě takové super elektroauto nemám. Já vždycky někde musím počkat 20 nebo 30 minut, aby se mi to auto nabilo. Takže si dáte buď to kafe na benzínce, anebo ještě za benzínkou třeba Mekáč. Přátelé elektromobility, musím se s váma pomaličku rozloučit a upřímně se vám musím přiznat, že tohle místo je pro mě něco jako pohádka. Tohle je prostě fantazie, tohle je nekonečný příběh. Tohle je podle mě absolutní budoucnost. Ne ropa, ne plyn a ani žádné uhlí, ale prostě obnovitelná energie. Dokud nám bude svítit slunce, bude foukat vítr a poteče voda, tak si tu elektrickou energii budeme umět vyrobit. A to je budoucnost. Zase někdy u nějaké super ultra rychle nabíjecí stanice se těší Michael. Čau! Tak než... Ten vítr, chápeš to? Já se nemůžu soustředit. Bankomat. Stojan, že? Já tam mám věci, já jsem si nemohl se...